Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Destiny 2 a dneska se podíváme teda na strandový build pro postavu. Začneme teda Hunterem, jelikož v komentářích se objevil dotaz nebo žádost o strandový build. Nevím teda přesně, jakou postavu ten človíček myslel, ale uvidíme, jak to dneska budeme stíhat. Každopádně, pokud stihneme Huntera dostatečně brzo, tak se samozřejmě přepnu na Warlocka a podíváme se i na strandový build na Warlocka. Každopádně první věc, kterou musíte určitě vědět, je, že k tomu, abyste samozřejmě získali strand, tak potřebujete dát tady disk Lightfall, projít vlastně celý příběh na Neumuně a následně zakoupit všechny její fragmenty a aspekty, abyste měli vlastně dostupný všechny upgradey a mohli si s tím buildem trošičku hrát. Každopádně, co se týká Huntera a jeho strandového buildu, tak Hunter se strandem se víceméně hodně přezdívá jakožto Ultimate Crowd Control. Je to z toho důvodu, že když se podíváte vlevo dole, tak vlastně máte tady ultimátku, samozřejmě máte tady granáty, máte tady vlastně ten váš dodge, který je taky samozřejmě poměrně důležitý. A vidíte, že jak dodge, tak vlastně granáty mám po dvou kusech, takže samozřejmě se s tím docela dobře rotuje. Nicméně je to takhle za začátku, samozřejmě ukážeme si nějaký ukázky tady na nějakých normálních animacích, abyste viděli, jak to zhruba to funguje. Potom tady máme samozřejmě melee abilitu, kde hodíte vlastně ten strand vlastně na nějakýho enemáka a pomocí nich vytváříte tangle a další srandy, takže mrkneme se na to. Každopádně co se týká buildu, tak určitě první samozřejmě začneme samotnou subklásou jako takovou, takže Threat Runner se jmenuje vlastně ta subklása pro vás, jakožto pro Huntera, jakožto ultimátku, tady máte vlastně jenom jedinou, máte tady Silk Strike, kdy vlastně získáte víceméně takovou špičku prostě na dlouhém laně a samozřejmě pomocí toho likvidujete enemáky okolo vás. Je docela důležitý poznamenat, že ta ultimátka má poměrně dobrý damage, takže se využívá samozřejmě i na nějaký čempiony nebo na boss fighty, ale zase důležitý jakoby upozornit, že ten strandový Hunter je taky takový trošičku papírový, že nevydrží úplně všechno, musíte s tím hrát trošičku opatrně. Ale jak říkám, jakoby jeho primární přednost není určitě damage jako taková. Každopádně co se týká abilit, tak tadyhle dodging near enemies recharge vaší melee abilitu. Asi to není úplně důležitý, co tady budete mít, a teďka nevím, jestli to funguje i s tím marksman dodgem, myslím si, že asi jo, protože ono to tady pak dělá vlastně ten aspekt, myslím. Takže to je úplně jedno, zase triple jump, klasicky zase podle toho, co se vám dobře hraje. Melee abilitu máte jenom jednu, tady máte Threaded Spike, takže zase není úplně moc jakoby co řešit. A tadyhle se potom samozřejmě máte buď to na výběr Shackle Grenade, Treadlink Grenade a nebo Grapple. Důležitý zase, využívá se buď to Shackle Grenade, pokud jdete opravdu nějaký těžší mise, kde potřebujete více toho crowd controlu, nebo pokud jdete nějaký jednodušší a je to spíš jakoby nějaký ten mid game a tak dále, není to úplně Master Challenge, Legend Challenge nebo Grandmaster Nightfall a tak dále, tak se dá využívat i ten grapple právě z toho důvodu, že vlastně neustále potom využíváte ten grapple s tou melee abilitou, kdy přiletíte ke skupině enemáků a vlastně všechny je smažete pomocí té melee ability. Takže to je potom samozřejmě zase na vás podle rozhodnutí, co jdete zrovna hrát, abyste se rozhodli, co potřebujete. Co se týká aspektů, tak máme tady Widow Silk. Tady jakoby nic moc jako víc nemáte, ale samozřejmě Widow Silk vlastně dělá to, že máte další charge právě na ten granát, to znamená tady v mém případě teda na ten Shackle Grenade, to znamená máte dva místo jednoho. Potom tady máte Ensnaring Slam, tady vidíte, že když ho aktivujete ve vzduchu, tak právě můžete využít tu abilitu, prostě ten dodge vlastně je trošičku jinak a hodit právě ten slam. Já vám to ukážu samozřejmě, abyste to viděli. Samozřejmě vidíte tam u toho, že vlastně funguje to na unstoppable enemáky. Tady je docela důležitý poznamenat, že to nefunguje jenom na unstoppable enemáky. Funguje to prakticky jak na všechny enemáky. Ono tadyhle, já vám to teďka u těch malých enemáků moc dobře neukážu samozřejmě, ale jakmile si to projdeme, tak sem půjdeme, najdeme něco trošku těžšího, abych vám to ukázal. Nicméně jeho efekt vlastně spočívá v tom, že vy vlastně dopadnete mezi skupinu enemáků a vlastně všem vlastně těm enemákům v tom okruhu dáte ten crowd control a oni budou nějakou určitou dobu viset ve vzduchu
a váš tým a vy samozřejmě máte teda šanci je zabít. Co se týká fragmentů samozřejmě, tak tadyhle máte Threat of Mind. Když zabijete vlastně toho Suspend Target, tak získáte Ability Energy. Suspend rozdáváte samozřejmě s právě těmahle Shackle granátama a tím crowd controlem prostě celkově. Takže potom vždycky vlastně, když zabijete toho animáka, který visí ve vzduchu, tak vlastně se vám regeneruje rychlejší ty vaše ability. Threat of continuity, suspend, unravel and sever effect apply to target have increased duration, takže suspend, unravel a severy mají vlastně delší dobu působení. Threat of warding, ve chvíli, kdy vlastně získáte nebo zvednete Orb of Power, získáte Woven Mail. A Woven Mail je vlastně, že máte větší resistance proti damage, prostě redukce damage. Potom tady máte Threat of Generation. Takže ve chvíli, kdy vlastně rozdáváte damage, tak si generujete samozřejmě Grenade Energy, což je samozřejmě zase poměrně dobrý. Na tomto buildu pro Huntera opravdu není nic jakoby extra složitýho, myslím si, že ty buildy celkově nejsou nějak extra složitý, opravdu jenom trošičku nad tím přemýšlet a trošičku si jako to nad tím, s tím pohrát. Každopádně další doporučení, které určitě pro vás můžu mít, jakoby v případě zbraní, určitě používejte aspoň jednu zbraň, pokud jdete strength, která má strength vlastně ability, nebo ne ability, ale je fokusovaná na ten strength. Je to z toho důvodu, že když si rozkliknete artefakty a tady budete mít vlastně Untangler, že když zlikvidujete Tangle se strandovou zbraní, tak vytvoříte explozi damage. A tadyhle potom ještě máte Trended Blast, který ten damage ještě zvětšuje, jo, když zničíte ten Tangle. Co se týká exotiky, tak určitě na Huntera asi jako nejlepší je Six Coyote, kde máte vlastně další charge na ten váš dodge, to znamená, je to další možnost crowd controlu, takže máte vlastně s celým Hunterem, když pojedete tenhle ten build, tak máte vlastně 4 ability, kterýma právě rozdáváte ten crowd control. Co se týká, já teďka najdu samozřejmě nějaký animáky, abych vám to tady trošičku ukázal, jak to trošičku funguje, doufám, že tady nějaký budou. Samozřejmě co se týká ultimátky, tak samozřejmě dá se to jakoby, ultimátka prostě není nic speciálního, vždycky vlastně pravým tlačítkem máte taky takovouhle tu rotaci, levým tlačítkem máte single target a Včkem vlastně můžete házet takovýhle dodge. Zase je to o tom si s tím trošičku pohrát, naučit se s tím pracovat a tak dále, takže myslím si, že to není nic extrémně složitýho. Tak první si určitě ukážeme Tangle. Vlastně vy ve chvíli, kdy použijete vlastně to vaše C-čko, tu melee abilitu, jakožto Hunter doporučuju to C-čko držet, protože ve chvíli, kdy vlastně ta šipka se vám vrací, ten spike, tak vy ho můžete chytit a regenerovat si nějakou část té melee ability zpátky. Jo, a ve chvíli vlastně, kdy já použiju, tak vidíte, že se mi tady vytvoří Tangle a ve chvíli, kdy ho vlastně sestřelím o tou strandovou zbraní, tak vidíte, že to vytvořilo prostě opravdu jakoby docela dobrou explozi. Jo, já teďka nevím, jestli tady ty parchanty nezabiju. Jo, vidíte, že takhle, když budete házet ty granáty. Zkusím ještě tady toho. Ne? Jo, tak. A vlastně takhle potom rotujete právě ten crowd control. Vidíte, že oni opravdu jsou docela dlouho v tom vzduchu. A využívá se, jak říkám, využívá se to opravdu převážně na čempiony, jakožto jsou unstoppable, antibariérový i overloadi, nebojte se, protože opravdu ten strength se využívá na všechny typy čempionů, není to žádným způsobem jakoby fokusovaný jenom na ty unstoppable, ale vlastně tu antibariéru, když svednete, tak samozřejmě ona potom si nedá tu bariéru, protože má právě ten crowd control. Jo, takže opravdu využívá se to na všechny ty.
Jo, vidíte, že ten granát, samozřejmě tady to jsou poměrně jednoduchý animace, takže... Jo, když vždycky vlastně zlikvidujete ten tangle, tak máte poměrně... Jo, vidíte, že vlastně velký skupiny animáků se takhle řeší opravdu parádně. A vlastně potom vždycky vystřelíte do toho tanglu a máte vlastně... Když se jakoby ten... Ta exploze má opravdu potom vysoký damage, ale musíte mít aktivovaný ty dva perky na tom artefaktu, takže samozřejmě se nezapomínejte vždycky přepínat i ty artefaktové perky. Je to poměrně důležitý, samozřejmě potom následně už jakoby v jakýchkoliv aktivitách, ať už jdete legendy, mastery nebo grandmastery, tak tam už opravdu se to využívá poměrně hodně a musíte se naučit vlastně rotovat tyhle ty věci. Takže tak, co se týká, jo, ještě mody vlastně jsem vám neukázal, pardon, ještě si ukážeme teda mody na v gearu, v armorech, pardon, já jsem dneska nějaký zasekaný trošku. Každopádně mám tadyhle na helmě, mám tady Void Strand Dual Siphon, aby samozřejmě když zabijem strandovýma zbraněma, to znamená využívám ty strandové zbraně, ať už ke killu těma tanglema nebo normálně, tak se mi mají šanci samozřejmě vytvořit ty Orb of Power, což se potom samozřejmě zase hodí. S6 jsou tady asi celkově k něčemu, využívá se to spíš pro ten grapple, když máte, protože ty těžší nemáky samozřejmě tím většinou nezabijete. Ale pokud hrajete třeba grapple, tak je to asi užitečnější. Přímo na tenhle ten build tady nemám stavěný žádný módy zatím, ale třeba si to taky někdy udělám. Ve chvíli, kdy někoho zabijete tím granátem, tak samozřejmě získáte Orb of Power. A ve chvíli, kdy zabijete někoho melee atakem, tak získáte Orb of Power. Zase pokud máte vlastně ty armor charge, tak se vám doplní granát. Sniper damage resistance, tadyhle je samozřejmě zase podle toho, co jakoby spíš jedete, tadyhle je area effect, long range a tak dále, zase podle toho, jakou jedete aktivitu, si musíte rozhodnout, co chcete. Recuperation, vám začne regenerovat HPčka ve chvíli, kdy seberete Orb of Power, nebo teď vám doplní část HPček, teď to vás začne regenerovat, better already, a Insulation redukuje vlastně cooldown class ability pokaždý, když seberete Orb of Power. Boomer redukuje grenade cooldown ve chvíli, kdy použijete vaši class ability, to znamená zase ten crowd control, ten ground slam. Potom tady máme teda dvakrát utility kickstart, tak zase ve chvíli, kdy máte vlastně armor charge, který sbíráte zase z těch Orb of Power, tak zase se vám doplňuje ta ability energie. Takže tak. To si myslím, že asi tak nějak k Hunterovi jakoby všechno. Já jakoby nemám moc vám co k tomu říct. Opravdu ten belt není složitý. Zase záleží jakoby opravdu co hrajete. Jestli hrajete spíše ten grapple. Tak samozřejmě grapple, co se týká grapplu, tak využíváte. Já doufám, že to bude nabitý. Nebude. Tak chvíličku počkáme, to nevadí. Zabijeme tady nějaký nemáky. Říkám, já jsem vlastně, já teďka ty mody, co tam mám nastavený na tom gearu, mám převážně teďka stavěný právě na to, na ten grapple, který hraju převážně víc, ale potom samozřejmě, když jedete spíš ty shuckle granáty, tak musíte trošičku přepínat ty mody. Vidíte vlastně, že a potom vlastně využíváte ten grapple asi tak nějak zhruba takhle, kdy vlastně ve chvíli, kdy vyhodíte ten grapple a hodíte tu melee abilitu, vlastně když jste blízko u nich a zabijete toho animáka, tak každým tím úderem, tímhletím úderem, tak si vlastně generujete dva Orb of Power. Když se podíváte teďka vlevo dolů, tak vidíte, že vždycky si vlastně vygeneruju vlastně ty Orb of Power, což mi zase samozřejmě dodává ty armor charge a zase všechno se mi tady bude takhle rotovat. Takže zase samozřejmě záleží, co vám víc vyhovuje.
Jo, potom samozřejmě zase využívat střelbu do těch tanglů, abyste zabíjeli ty nemáky. Tam ale to je dokonce heroic event, ok. Tak, můžeme se samozřejmě ukázat ultimátku. No, vidíte, že ta ultimátka opravdu jako řeže ty bosse úplně strašně ve velkým. Takže... Perfektní. Tak jo, každopádně dámy a pánové, já se přepnu na Warlocka, jakož máme ještě dost času, ale podíváme se teda na trendový build na Warlockovi, takže hned jsem tu. Tak, ok, dámy a pánové, jsem tady teda za Warlocka. A mám samozřejmě nasazený voidový build, samozřejmě vidíte asi všichni, že voidový, strandový build, pardon. A samozřejmě vidíte, že mám teda nasazenou osteostrigu, nicméně prvně se samozřejmě dostaneme ke strandovému buildu jako takovému. Co vlastně využívat. Co se týká abilit, teda samozřejmě, tak tadyhle asi není moc co řešit. Healing Rift nebo Empowering Rift, zase záleží na tom, co více potřebujete. Co se týká vaší ultiny, tak vlastně vaše ultina vysílá vlastně ty Treadlings, což jsou ty červíčci takový, já jim říkám červíčci, tak vlastně ve chvíli, kdy to použijete, vyšlete 8, myslím, že jich je. A vlastně soustředíte se na nějaký jakoby single target, zase využívá se to hodně proti bossům samozřejmě, protože je to silný jako blázen, tak jako úplně paráda. Healing Rift zase funguje jako Healing Rift anebo Empowering Rift, samozřejmě zvyšuje váš weapon damage, říkám, zase záleží na tom, co chcete hrát vy. Burst Glide, ten zase používám já, zase tady máte samozřejmě možnost vybrat si, co vám vyhovuje. Arcane Needle jsou poměrně důležitý, protože ty vlastně dávají overtime damage. Je to zase víceméně to samý vlastně, jako měl ten Hunter, měl ten Spike, tak tadyhle to je akorát Arcane Needle, to jsou jen taky šípečky. A vlastně ve chvíli, kdy trefíte toho animáka, tak dostává nějaký overtime damage, jako je třeba Poison, tadyhle v tomhle případě je to teda asi Strand, jakoby, ale furt je to jenom nějaký jakoby overtime damage. Co se týká zase granátů, můžete zase využívat Shackle Granaty, můžete využívat Grapple, v případě jakoby Warlocka, tak samozřejmě můžete využívat i Treadling Granaty, kde máte ještě víc těch červíků, jako tady to taky myslím spawnuje 3 nebo kolik, takže tak. Potom samozřejmě aspekty, tak máte tady Weaver Skull, kde vlastně vy, když vyvoláte ten váš Rift, tak si vyvoláte další 3 ty Treadlings, to znamená máte zase další 3 ve spojení třeba ještě s tím granátem, tak máte 6, potom tadyhle s tím, tak tam jich je nějakých 8, to znamená nějakých celkově 14 třeba těch, takže samozřejmě to dokáže dávat docela dobrý damage. Potom samozřejmě druhý aspekt je Minspoon Invocation, že vlastně váš Grapple, Shackle Grenade a Treadling Grenade mají další funkce. Takže ve chvíli, kdy použijete grapple na melee, tak vám to spavne další 3 treadlingy. Když budete držet kvéčko, tak skonzumujete Shackle Grenade a aktivujete Weaver Strands. A Final Blow, to znamená zabití s tím Weaver Strands, aktivuje nebo vytvoří Suspending Detonation, což teda je dobrý zase proti Unstoppable Championům. U toho... To byl ten Shackle Grenade a teďka je tady ještě ten Treadling Grenade, takže zase pomocí Qčka můžete skonzumovat ten Treadling Grenade a vyvolat 5 Treadlingů, takže 5 jich vyvoláte, ok. Takže to je ještě jakoby víc, jo, vidíte samozřejmě, že se to prostě jakoby násobí, jakoby mezi sebou opravdu ten damage potom je docela dost jako dobrý. A co se týká fragmentu, tak zase Defeating Suspended Target Grant Class Ability Energy, samozřejmě abyste měli vlastně neustále ty vaše ability a mohli jste je využívat. Zase
pokud zvednete Orb of Power, tak máte WoW on Mail, což vám dává reduction damage a tak dále a tak dále. Zase dealing damage generuje grenade energy, zase samozřejmě proto, abyste mohli neustále využívat buď to shackle grenady nebo grapple, jo, a tak dále. Já vyzkoušíme schválně tohleto, abych vám to ukázal třeba. Potom tady máme teda Threat of Wisdom, defeat, suspended target s precision hitem, to znamená critical damage, tak zase generujete Orb of Power. Takže zase samozřejmě nic extrémně složitýho. Co se týká právě exotických zbraní, tak doporučuji buď to Osteo Strigu, anebo Quicksilver Storm, ten je taky docela dost silný, ale pokud chcete hrát spíše na overtime damage, tak doporučuji právě spíše Osteo Strigu, protože v kombinaci vlastně s Necrotic Gripem, tak ve chvíli, kdy vlastně vydáte ten poison z té osteostrigy na nějakého enemáka, já asi nebudu mít moc příležitost, jak vám to ukázat, protože tady jsou teda docela slabší enemáci, ale někdy si to možná ukážeme, uvidíme. Každopádně v kombinaci s Necrotic Gripem, vy ve chvíli, kdy mu dáte ten poison, tak vlastně ta osteostriga, nebo já teďka nevím ještě, jestli to funguje jakoby ještě na nějaký jiný zbraně, nejvíc možná jo, ale já jsem to nějak jako extrémně neskoušel, nesledoval. Ale dáváte mu vlastně ten overtime damage permanentně. To znamená, vy mu jednou nastakujete vlastně ten toxic a potom už vlastně mu ten overtime jede, damage vlastně jede permanentně, dokud se třeba neresetuje nějaká fáze na bossovi nebo něco takový, nebo není immune samozřejmě a tak dále. Ale ten overtime damage mu jede vlastně permanentně, pokud máte vlastně ty necrotic gripy, což samozřejmě je hodně výhodný. Co se týká potom samozřejmě modu, jakožto do moru, tak zase doporučuji kinetic siphony, kvůli samozřejmě tomu, že máte osteostrigu, tak ve chvíli, kdy zabijete enemáka, máte zase šanci generovat Orb of Power. Třetí siphon doporučuji podle toho, jakou zbraň hrajete. Já hraju třeba spíše Void, takže samozřejmě zase na tomhle záleží dost. Potom tady máte Impact Induction. Jo, pokud dáte vlastně damage tím melee atakem, to znamená tou šipkou, nebo pomocí toho grapplu vlastně zase ten melee atak, tak se vám generuje, snižuje ten cooldown na granát, ty tady máme dva. Zase pokud vlastně dáte melee attack, tak se vám zase redukuje cooldown na té class abilitě, to znamená na tom vašem riftu. Samozřejmě co se týká armoru, tak zase samozřejmě záleží podle toho, co hrajete. Pokud hrajete třeba machine guny, tak doporučuji mít třeba i void reserve, abyste měli více nábojů. Jinak tady potom samozřejmě zase rezistence na close combat, na range combat a tak dále. Innervation, zase pokaždý, když seberete Orb of Power, tak se vám redukuje cooldown na granátu. A pokaždý, když seberete Orb of Power, tak se vám regeneruje část HPček. A tady potom je Void Weapon Surge, což vám teda zvyšuje částečně damage na třeba na voidových zbraních. Tam si potom samozřejmě zase můžete změnit podle toho, co vy hrajete. A poslední je teda Bomber, který vám zase redukuje cooldown granátu ve chvíli, kdy použijete tu vaši class abilitu, to znamená ten rift. Ve chvíli, potom co použijete rift, vaše zbraň, zabití tou další zbraní, tak máte 100% šanci na to, že vám generuje Orb of Power. A potom tadyhle zase Bomber. Zase je to teda na redukci grenade cooldownu. Já tady asi nebudu mít teda moc, jakoby, jak vám ukázat ten overtime damage, ono by to bude asi trošičku složitější tady s těma malýma nemákama. Ale máme tady ten... Máme za 2 minuty, bychom mohli, možná mohli počkat, aby jsme si to ukázali, mezi tím si tady teda ukážeme. A vidíte, že jenom ten melee attack opravdu dává jakoby za 28 000 na tyhle ty normální enemáky, jo, samozřejmě.
nemůžeme rozhodovat. Máme teda 5 threadlingů teďka takhle kolem sebe. Vlastně ve chvíli, kdy použiju tohle, tak je všechny vyšlují. Jo, potom vlastně, když použijete ten rift, tak vlastně vyšlete všechny ty threadlingy, který máte na sobě. Takže samozřejmě to potom dává docela dost velký damage a samozřejmě zase proti bossům a tak dále, tak se to samozřejmě hodně vyplatí. Tak vydržíme chviličku na ten public event a samozřejmě ukážeme si, děláme ho teda na heroic, aby se nám tady spavnul ten ogre. A já vám zkusím ukázat samozřejmě ultimátku, zkusím vám ukázat ten overtime damage. Na nějakých těch animacích, které jsou ty nighty, to by možná mohlo jít aspoň na chviličku. A potom samozřejmě toho ogra ultimátku aspoň těch threadlingů, abyste viděli vlastně jaký damage to potom dá třeba jakoby na závěr. Tak máme ještě 30 vteřin, to je v pohodě. Jinak co se týká samozřejmě Lightfallového datadisku, tak samozřejmě s Lightfall datadiskem přišly nějaký nový exotiky samozřejmě na každou postavu. Ale já nevím, mě nepřišly tak úplně jakoby dobrý, když jsem koukal na jejich jako statistiky pro jednotlivé postavy, tak mi nepřišly tak úplně jako dobrý do těch strength buildů, takže já nevím no. Nebo jsem možná nepřišel úplně na ty jejich funkce, nebo jsem to třeba špatně pochopil, I don't know. Ale každopádně já ty exotiky třeba ani jako nemám, takže mám vlastně jenom na Hunterovi, mám tu helmu, myslím, že to byla helma. Tak tu mám, ale jak říkám, mě to nikdy nějak jako ukážeme si to teda na public eventu, já doufám, že to půjde tak nějak jakoby trošku vidět, abyste to pochopili. Jak teda ten Warlock jakoby trošičku funguje. Tak. Tam ty overtime damage. A vidíte ty čísílky, jak tam vlastně skáčou, tak ty jsou vlastně pomocí těch necrotic gripů, tak ty máte vlastně permanentně. Jo. Samozřejmě co se týká osteostrigy, tak asi kdo máte osteostrigu, tak víte, jak funguje. To vlastně ve chvíli, kdy vlastně zabijete RMáka tím poisonem, tak se vám ještě stakují vlastně ty vaše náboje vlastně dostáváte zpátky, že jo. No vidíte, jako tady na ty public eventy ta osteostriga je docela prasárna samozřejmě, protože tady je to silný jako blázen. Ale pokud byste chtěli jít třeba jakoby public eventy na Neumuně, tak tam ta oblast je o dost těžší samozřejmě, takže tam je to trošičku jakoby jinak. Pomocí těch šrajkrů vlastně tadyhle, tak právě otevíráte ten heroic event následně, kdybyste třeba nevěděli. Tak jakmile potom bude heroic event, tak vám ukážu vlastně ultimátku, hodíme si ty threadlingy všechny na sebe a podíváme se na to, jaký damage mu to vlastně dá tomu ogrovi. Bylo by to by asi hodně brutální, takže tak budeme Shrikera.
nás kouna ten ogre. Takhle to nějak zhruba vypadá, dámy a pánové, když použijete všechny tyhle ty ability opravdu na toho bossa, takže... Jo, samozřejmě zase berte prosím nás úvahu, že tady to je poměrně jednoduché, bylo se to první oblast vlastně, kde se dostanete, že jo, s... Takže jakoby samozřejmě ten damage je tady hodně vysoký, ale... On ten strandový warlock jakoby s těmahle abilitama je taky samozřejmě poměrně dost silný, takže... Zase samozřejmě potom se tady můžeme bavit o tom, že budete využívat více ten grapple, abyste měli vlastně ty melee charge a tak dále. Zase samozřejmě dá se s tím taky hrát stejně jako s Hunterem, kdy pomocí grapplu se přiblížíte vlastně k těm enemákům a sejmete tím melee atakem. Takže zase je to pořád jakoby stejný. Jak říkám, určitě se nebojte jakoby experimentovat opravdu s těma buildama, vyzkoušejte si to, zkoušejte si jiný módy, co vám bude více vyhovovat, je to opravdu strašně jakoby individuální, jsou samozřejmě nějaký jako vyloženě meta buildy, který se dají jet, ale já nevím, meta buildy jsou vždycky takový jako, jsou dobrý samozřejmě třeba na, právě na nějaký ty Master nebo Grandmaster Challenge a tak dále, tak jakoby fajn, ale když to budete hrát týden, tak vás to stejně omrzí a budete hledat jiný způsob, co hrát a tak dále. Každopádně dámy a pánové, my už to tady samozřejmě pro dnešní díl ukončíme a já vám tady děkuji za sledování, já doufám, že tohleto videjko někomu pomohlo a tak nějak se třeba jakoby zorientovat, co si vzít za exotiky na jednotlivý postavy. Omlouvám se teda, že nemáme Titána, ale já ještě za Titána nemám projetý příběh z Lightfallu, takže můh ví, jestli to vůbec budu dělat, ale asi jo, ale nevím, jestli Titána mám v plánu třeba nějak jako více hrát, to asi je těžko, protože mě Titán třeba celkově nějak moc nebaví. Každopádně doufám, že vám teda tady to videjko pomohlo aspoň nějakým začínajícím hráčům, abyste se zorientovali v tom, jaký zbraně si vzít, jaký vlastně exotiky si piknout vlastně na... A určitě samozřejmě doporučuji si potom jakoby jednotlivě vyzkoušet ty jednotlivý ty. Každopádně děkuji za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mi to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak nemíkne žádný nově vydaný video. A my se teda uvidíme u dalšího videa ze hry Destiny 2 opět zítra odpoledne a s největší pravděpodobností začneme nějaký další dungeon. Uvidíme. Každopádně ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.